tu někdo? Otevřít! Hned, bude to! No, tak, snad bych vylez, ne? Co se tady děje? Moment, teď jak si... nebuďte krutě s kamarádem, mějte rozum. Jelenkote. Dobrý den. Slečno Kamilo. Nashledanou. Já nejsem tady služebně. Já za úplně náhodou tady... Ježišmarja, vy jste to vyvedl. Co jsem vyvedl? Moc se ještě ptá. Vy jste měl dělat, že jste jako... Ten toho nepoznal. No, tak já půjdu zpátky a řeknu, že jsem si s někým splet, ne? Zůstaňte radši u toho sportu, když už jste se tady nachomej. Vy mě znáte? Volit ne. Ne, jako jsem v tréninku a to. Pěkná smůla pro šoféra, takovýhle seznámení se Srnbákem. No je to snad lepší, než mít malér na silnici, ne? Jirka Hradec. Zeman. No já vás stejně znám. Cože? No jo, když jezdíte s tou archou jako Chiron, minulou jsem vás chtěl stopnout na silnici. To víte, když člověk jde k případu. Já to znám. Ty případy. No ale stejně, tak to máte neuzamčené vozidlo, volně přístupné doklady, neuposlechnutí výzvy, Slečna Kamila. Chtěl jsem říct, ta dáma, kterou jsem neidentifikoval. No, ale i tak je toho dost. Bez obav, inspektore. Já i v téhle situaci mám přehled o prostoru před za vozidlem. Já jsem vás viděl, jak tady pobíháte. Každýho druhýho bych majznul nosítkama po hlavě, když mi přilez k mašině, ale co s váma? No vás. Kam chceš? Já chci domů. Pryč, Kamilo. Počkej, jo, ale on říkal, že se tady ještě proběhne. Teď nemůžeš ven. On tady lítá kolem, ten má oči jako liška. Počkej. Já bej tebou tak vůbec nevylezu ven. Já tě potom hodím domů. Měj rozum, Kamilo. Prosím tě, zastav! Vydrž, Dolfo! Za chvíli seš u maminky a očecítě. Je mi blbě. Vydrž! Už nevydržím. Vydrž! Nemůžu! Zastav! Prosím tě! No tak, Dolfo! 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 Herkot, já bych do toho. To mě ještě chybělo. Co je s tebou? Neudělal jsi něco? Nemáš něco zlomenýho? No tak, neblázni. Já ti nepomůžu, já sebou nic nemám. Tak se zbuď, Herkot. No tak, proč si něco neřekl v hotelu? No, já bych něco zkrastil. Dolfo. Zatracený chlap. Já bych do toho. Hůlová Kamila, svobodná. Už jdu? Jsem tady. Já jdu prosím hlásit nehodu. Volejte prosím vás doktora hned. Ten člověk se ani nehne. Já mám dojem, že s ním konec. Nerozčilujte se. Kde leží? Tam v zátočině pod mostem přes říčku. Znáte ho? Kdo to je? Nevím, tak od vidění, no, bydlí někde ve Vilkách. Já jsem ho několikrát vzal jenom tak na tandem. Já pracuji jako recepční v hotelu Zlatá koruna. Promiňte.
Josef Hein, mé jméno. Je zraněný? Já nevím, nehýbá se, tak jsem ho tam nechal. Ležet, sám jsem slítnul z mašiny, koukejte se na mě, no, jak vypadám. To má člověk z toho, že bere lidi, vykašlal jsem se. Měl, prosím vás, volat toho doktora. Klid, pane Hein, volám jenom, jestli bude doma. Naštěstí se mi nic nestalo. Doktora Knapa, prosím. Mašina mě jede. Víte co, já vás tam vezmu. Sednete si na tam. Ne. Vy teď nepojedete. Vy mě nevěříte? Prozatím nemám důvod. Ale předpis je předpis, to chápejte. Pojedeme naším vozem. Ovšem. Co je? Tady stanice Národní bezpečnosti, u telefonu strážmistr Zeman. Pane doktore, já bych vás nevyrušoval teď v noci, ale stalo se neštěstí na silnici. Neomlouvejte se, na to jsem tady. Počkejte, já vám pomůžu. No, zvedej, pomalu. Netahejte mě ho jako Peter Brambor. Opatrně s ním. Nech ho ležet tam dole, prosím vás. Tak to stačí, tady. A sakra. Vidíte to? Barvíř. Já ho poznal hned, pane doktore. To bude záchvat. Jaký záchvat? Koma, ztráta vědomí při diabetes. Barvíř je cukrovkář. Pokročilé stadium, mám ho v evidenci. No jo, aceton. Inzulín, 1 ampuli. Je ve voze a rychle. Ale já ve voze nemám nic. Ani kapku inzulínu. Co mi to tady kvákáš? Musíš mít nejméně 20 ampulí. Sám jsem tě do lékárničky přiděloval. Kde jsou? Nevím, ještě nedávno tam byli. Krucifix. Nerozflákal jsi to někde? Jezdíš jako rapl. Kde jsi byl vlastně až do večera? Ve městě. V autodílně u Kyzlíka. Přední kolo mi furt blokuje. Ale na středisku inzulín máte. Poslední rezervu. Dneska je inzulín veliká vzácnost. Hele, levý šuple v dášině stole, ale tež tady Antoine nebo nám barvíř do dejcha. Počkejte, zavezu vás tam, bude to rychlejší. Děkuju vám, že jste Kamilu neschodil. To si řídíme potom, na tyhle skrývačky nejsem stavěný. Jestli Kamila ty ampule rozbila, tak si to odnesete. Oba. Ale ona žádný inzulín nerozbila. Kamila za nic nemůže. Ne? Tak to vypadá, že tady někdo krade. Přineste nosítka. Země je studená. Dobře. Nosítka, tak bude to? Prosím. Koukněte se, co jsem u něho našel. Má štěstí. Už si asi nestačil píchnout dávku, aby ho zpamatovala. Co říkáte? Ale já... Tak nešumte na mě a pomozte mě. Jo. Vy, Haj, nepočítáte s tím, že nemůžu ty zelenokabátníky ani cejtit, co? Teď nevím, jak to myslíte, pane doktore. Nežvoňte! U vás v recepci u Zlatý koruny se kšeftuje s inzulínem, to je přece každý cukrovkář krese a jich mám evidovaných 500. A před policajtama musím držet hubu, protože dostávám akorát příděl pro polovinu pacientů. U mě jste zkrátka hajzl. Jenom by mě zajímalo, jak to bylo s barvířem doopravdy. Protože
Tohle balení je z lékárničky v Sanitce. Náhodou si přesně pamatuju číslo série. Nevíte, jak se právě tenhle inzulín dostal barvířovi do kapsy? Nic. To je záhada. Kdo tady všechno má klíče od léků? Doktor, sestra Dáša. No, znáte jí, Dáša Krčmová? Kde je? Se spí. Bydlí tady? No, má pokoj v podkroví. No, tak jdeme zbudit, ne? Ne, teď není čas. Inzulín nemá, ten bývá jedině tady. Musíte mě odvízt zpátky, slyšel jste doktora, barvíř musí být v nemocnici, já hned. Dobrá, ale... Co to tady provádíte? Hledáte něco? Ano. Inzulin. Kde je? To je zvláštní. Není tady. Prosím vás, barvíř čeká. No, dobrá. Zítra si o tom popovídáme. Pospícháme, ne? No tak. Pane doktore, musím do nemocnice. Musíte. Strašně se bojím, znáte mě. Vyloučeno, musím vám udělat rentgen a důkladně prohlídnout. Ten pád vám mohl způsobit vnitřní zranění. Ještě jste měl ten inzulín při sobě. Jak jste ho sehnal? Já vám dal poslední dávku už nejméně před měsícem. Na co čekáš? Jedem. Protokol se píšeme zítra, stavte se na stanici. Pane doktore, čekám, že mi vysvětlíte ztrátu inzulínu. Proč pak? Kdy pak má policie právo kontroly v odborných otázkách rezortu Ministerstva zdravotnictví? Já jsem z hůry zatím žádný takový příkaz nedostal. Až ho dostanu, s radostí vám to ohlásím. Jedem! No konečně. Nech toho, prosím tě, nech toho. Průšvih na průšvih. Kde je ten inzulín z ordinace? Kde by byl? Tamhle. Já jsem ti přece zakázal tyhle ty šmeliny. Tady nejsi v žádný soukromý ordinaci, rozumíš? Ale nevykřikuj. Stará Hajnová, co mi tady uklízí, říkala, že jich potřebuje 20. Něco pro sebe, něco pro svých známý, tak co jsem měla dělat? No, každému dostačí ke štěstí těch 5. Tak 6 centilitrů čistého špiritusu. Jejich živá voda je dražší. Poslouchej, víš, co dneska platí cukráři na černém trhu za 1 ampuli? 500 korun. Zatracená zlodějina. 2 roky po válce a kam jsme to dotáhli. Pořád jenom vykřikujou na plnou hubu o svobodě a republice více práce, to je naše agitace, no. Němce jsme vyhnali, dělat nemá kdo. Slušný lidi, takhle, čím hloub, tím líp. A žádný pískání na hlas. Jestli myslíš sebe, tak ty nemáš ani na pískání potichu. Tak se denně modli k Pambičkovi, že tě nešoupli do horší díry, než je Kateřinská hora. Jo, a taky k mému známému na ministerstvu zdravotnictví, že tě nejhoršího ušetří ti ráčil. Amen. Zítra mu zavoláme tomu tvýmu známýmu. Musí sehnat 1000 ampulí inzulinu. Hradec plně zajede do Prahy. Poslouchej. A 2000 bych nemohl vejít? Zbláznila ses? I tu 1000 dostaneme z těžka. No ne, já jen tak pro zajímavost počítám, víš? 2000 ampulí sladkého i po 500. To je rovnej 1 milion, představ si to.
Příhodu jste popsal. O chorobě náhodného spolujezdce jste neměl ani ponětí. Takže buďte rád, že se to stalo zatáčce, když jste ho pomalu. Aby pan Barvíř z toho padu neměl nějaké následky. Říkal, že je špatný na nohy a že má do zaměstnání dost daleko. Kde dělá? Víte, že vám to ani nepovím. Počkejte. V autodílně, ano, v autodílně u Kyslínka. U Kyslínka? Ano, jako účetní ovšem. Nevíte, jak se mu daří? Je v nemocnici. Víc nevím. No, poručím se vám. Až přijedete do města, tak někdy se zastavte u Zlatý Koruny. To víte, recepční má také své slovo v kuchyni, že ano, a lísku není nikdy dost. Recepční, jo? Já jsem myslel, že děláte u Zlatý Koruny nočního portýra, Hajne. No, taky se tomu tak dá říkat, že ano, pane poručíku. Ovšem, to nezlobte se, to první, to má jaksi trošku jiný, lepší šmak, víme. Já jsem poručík, ano. Tomu chybí jenom kříla, Honzíku, a je z něho andílek. Vy ho znáte? No spíš jeho trestní rejstřík. Bývalý řezník v Klatovech seděl rok ze krádeže masa na jatkách. To dostal jenom za to, co mu dokázali, archandělovi. Není pohraničí sám. Takových se tady potuluje. No a těch poctivější je přece jenom víc. To víš, živnosti, pole, statky, fabriky. Jedni přišli zachránit, co se dá, a jiní rabovat. A doktor Knap? Ten nás taky nemá moc v lásce. Jak jsem dnes v noci zjistil. No budej, v Praze máš luz. Měl nějaký malé rychlasta, no. Ale doktor je to náramné. Metr na pacienty, na personál. Ani bych neřekl. Ztrácí se jim inzulín. Diví se, taková vzácnost. Je to bída, chlapče. Kšeftuje se s ním, to víme, ale chytej vítr do sítě. Kam se chystáš? Na ten inzulín. Co pak? Zase jsem něco proved? Že si mě tak hledíte? Proč zase? To vypadá, jako kdybyste neměl čistý svědomí. No, ale mám. Jo? Ve starosti. A jestli se jedná o Kamilu, tak tu klidně vynechte. Nestačí vám ta ostuda, co jste jí proved? Už jsem vám jednou řekl, že s tím inzulínem nemá nic společného. Nejedná se o Kamilu. Ne? A o koho teda? O Barvíře. Stalo se s ním něco? V nemocnici? No, to nevím. Ale je vám známo, že účetní v autodílně u Kyslínka. Jo. A co má být? No, vy jste tam včera byl odpoledne s vozem, ne? A Barvíř měl u sebe inzulín při té své nehodě? Ten se nikdy nesežene. Je zvláštní náhoda, nemyslíte? Jak já to mám vědět? Já jezdím se sanitkou, kam mě pošlou, nic víc. No jistě. Ale vám se inzulín ze sanitky ztratil. A doktor ten se moc podivil, když ho Barvíř měl u sebe. Tak jak to bylo nezapírat? Co? Jak mám vědět, jak se k němu dostal? Za kolik jste mu ho prodal? Taková věc, to je špinavost, rozumíte? Tak já vám to teda řeknu. I když vím, že vy... Nic jsem mu neprodal. Barvíř mi ho ukradl. Já jsem ho viděl. Přes okno do dílny, když jsem byl u Kyslínka v kanceláři. Sanitka tam stála. Barvíř vlez dovnitř, chvilku se tam zdržel a pak se zase objevil a ty krabičky měl pod pracovním pláštěm. Ale byl šťastný, rozumíte? Šťastný! Můžete mi věřit a nemusíte.
Asi mi nevěříte. Ale bylo to tak. A proč jste krádež nehlásil? Protože jsem viděl moc lidí umírat. Já jsem je vozil. Nebylo jim pomoci. Řvali bolestí a jenom proto, že nemohli dostat svůj lék. Co jsem měl dělat? Ten inzulín mu sebrat? A nebo mlčet a počkat, až vyfasuju novej. Sám jste přece viděl, že ta krabička zachránila Barvířovi život. Jirko, kde zas vězíš, chlape? Aspoň bych se ozval, ne? Seber se a máš do Prahy, právě volali, přivezeš 1000 ampulí inzulínu. No co koukáš? Dáš ti chystá přebírací list, vydá ti to Klouda jako vždycky. Čeká tě na ministerstvu. Můžu. Věříte mi? No jo. Děkuju vám. To se vám u nás na středisku tak líbí, že tady pořád čmucháte, co? Spíš nelíbí. Ty ztráty inzulínu. No. Vyšetřil jste něco? Jak je Barvířovi je schopen výpovědi? To teda máte smůlu. Utek ze špitálu, představte si. Kdy? Dneska ráno. Asi následky otřesu mozku. Ještě dobře, že jsem ho tam odvez. Mohl by být nebezpečný. Poslouchejte. Měl byste místo toho čmuchání u nás pátrat spíš po něm, aby něco neprovedl. No. Jestli k tomu dostanu rozkaz, tak ho provedu. 2000 ampulí? A starý říkal, že mám vyfasovat 1000. Ta druhá je pro okresní nemocnici, když už jedeš do centrálního skladu. Já to mám s primářem domluvený. V kolik můžeš být z Prahy zpátky? Jestli se vám nezdržím, tak v 8, v 9 večer. Já brnknu Kloudovi, než tam dojedeš, připravit ti tu várku, abys to všechno stihl. Co tady dělá Zeman? Chtěl ti něco? A nic. Znáš, že senbáky furt musí do něčeho ještě uhrát. Všelijaký řečičky kvůli zablácenému číslu, jako kdybych já mohl za ty zaprasený silnice v kopcích. No, tak jsem to uměl a hotovo. Jo, a komu mám předat ten inzulín v nemocnici? To já už zařídím. Půjčím si od starého bauráka, zajdu do města a počkám na tebe před špitálem mezi 8 a 9. Platí? Centrála, tady zdravotní středisko. Dejte mi mezi město. Hotel Zlatá koruna. Moment. Pepo! Pepo! Hajne v kuchyni? Jo. Má tady telefon. Pane Hajn! Co je? Telefon! Dojde. Nashledanou. Hned přijde, slečno. Tak dělej. No jo, jen aby se nepotento. Máš tady Kateřinskou horu. Tak co jsi mídle? Hajn. Verudo, 4x palačinky, jo, s marmeládou. Jasný. Mezi 8 a 9. Ano. Rád byste. Kolik máme dneska lidí? 8. Tak to je dobrý. Můžeš v 7 domů. Já to dneska vemu. Dřív. Přijdou mi nějaký známý. Na nocleh. To se mi jen hodí. Děkám. Nechrň, chlape, furt bys jenom chrápal, co mám s tebou dělat. Nech mě tady, prosím. Do nemocnice se nevrátím, já se jich bojím. Sebrali mě inzulín, který mě musí léčit, já jim nevěřím. Já už tam nechci. Sežeň mě inzulína, zase mě bude dobře, prosím tě.
No nemám, no. Ale večer bude dost. Opravdu? Kdy? A bude, neboj. No jo, ale... Kde na to vemeš? Já to přece taky musím sám platit, to víš? Leda, že bys... Leda, že bys mě v něčem píchnul. Jistě. Já... Dám tu ještě posledních pár ampulí. Píchneš si a bude ti dobře. A pak ti to vysvětlím. Dělám všechno, co budeš potřebovat. Ale počkej, to ještě není konec. On jí povídá, a v tom je právě váš omyl, slečno. Vy myslíte na sníh a já na klouzandu. Počkej, kam zahýbáš, to je jednosměrka. Už jsi nebyl dlouho v Praze, viď? 3 měsíce. Ale cestu do Skalu si pamatuješ, Samo. ne? No. Páni, Chesterfieldky, to je poklad. Dneska, kde to bereš? To je jednoduchý, kamaráde. Jako v křížovce. Svislé vodorovně dohromady to musí dávat kříž. A všechno musí klapat, rozumíš? Lidová partaj plus Červený kříž, plus ministr zdravotnictví, plus americká ambasáda rovná se co? Chesterfieldky, konzervy, sem tam nějaký roucho a tak dále, co právě v té bídě panuje, rozumíš? Ha, jak si myslíš, že bychom přišli k 2000 ampulek s inzulínem? No a co ty? Co? Jak seš na tom? Komouš? Brkoun? Co zdemák? A nebo náš, co? Nevím. Mně je to šumafuk. Mně může být politika ukradená. Člověče, neblbni, autobus je rozjetej, tak ať ho neprošvíneš. V republice se to mele a ty takovej šikovnej chlap a prej šumafuk. Jestli chceš, dám ti přihlášku k nám do partaje. No. Hele, tu bednu s inzuliny mi pořádně zapakuj, tahle kraksná je divoká. Silnice stojí za tento. Kudy jezdíš? No, z Plzně furt po státní hranici a u Hrabětova zahnu okreskou na Kateřinskou horu. Taky tak jezdím, když se vydám za Dášou. Tak jak to uděláme s tou přihláškou, co? Nijak. Jak chceš, jen abys jednou nelitoval. Bez starosti. To balení je původní, protinárazový, šlo to přes moře lodí, rozumíš? Můžeš tu svou káru roztřískat na hadry, inzulín vydrží, neměj péči. No to jsem rád. Starý by mě zabil, znáš ho. Půjdeš? Ty pak se vrátíš. Až si to vyřídím s primářem. Já tě znám. Závidím ti ten tvůj smysl pro realitu. Zapomněl si říct vzácný smysl pro realitu. No, vzácný smysl. Přestože vím, kam jdeš a za kým jdeš, nerad bych tě ztratil. Ne, prosím tě, nevšímej si toho. Mluví ze mě jenom sobectví. Víš, já už nemám odvahu ani být sám, ani ti do nekonečna vyčítat, jaká seš macha. Já žiju tak ze setrvačnosti, prostě jsem, jsem. A dělám většinou jen to, co chceš ty. Takže na tu tvoji nutnou existenci. Máš příležitost se mě zbavit. Nudit se tu nebudeš, jak koukám. Jestli chceš, čekej, já se vrátím. Mám přece jen vzácný smysl pro realitu, klíče od vozu. Benzínu je dost? Plná nádrž. A hodně štěstí.
blázne! Posaďte se. Jeďte tam. Pod silnicí je rozbitá sanitka. Posaďte se. Tak. A řekněte, kde přesně. U dolního lesíka po levé straně. Ale Jirka tam není. Uklidněte se, slečno. Řekněte nám všechno pěkně po pořádku. No, napíš. Čekala jsem na něj. Pod mluvem. Vracel se z Prahy. Měli jsme smluveno, až v 8 hodin přijede. Jen klid. Pokračujte. Bylo už skoro 11. Pořád nejel, tak jsem se mu vydala naproti. Žádný jiný vůz jste tam neviděla? Nesrazil se s nikým? Nevím. Jenom dávno předtím, asi kolem 8:30 jel v autu kolem můstku pan Barvíč. Vida, Barvíč je na světě. Ale kde vzal vůz? Vezmu si ho na starost. A to děvče taky. Doktora Knapa. Na místo nehody už jí neber, dověř to. Z Hradcem vypadá. Doktor Knap, co je? Tady stážmistr Zeman. A co zase chcete? Potřebuju ihned vaši pomoc. Máme hlášenou havarii vašeho vozidla. Vzpomenete si, jak vypadalo to auto, ve kterém jel Barvíč? Haló, proč nemluvíte? Jste tam? Co jsi říkal? Havárie mého vozu? Vašeho Bavoráka ne. Sanitky se šoferem Hradcem. Připravte se, jdu pro vás. Teď dávejte pozor a jeďte pomalej. Mohli bychom narazit na Hradce. No, tady těžko. K místu nehody ještě daleko. Poslechněte mě k sakru. Mám s tím svý zkušenosti. Často se najdou šoféři daleko od místa havárky. Takový nějaký automatický pud sebezáchovy, nebo co to je, jim dává sílu dostat se co nejdál od místa neštěstí. Ovšem, když vydržej naživu. Vy jste v Praze jezdil se sanitkou, že tohle znáte? Doktor Knap a sanitka, to je vtipné? Primáře Knapa zvali na koncilia do Berlína, do Drážďan, do Vídně. No proč jste tedy odešel sem? Do Kateřinský hory. Co pak? Výslech? Ne.
Sám jste začal. Pošlete si dotaz do všeobecné nemocnice, jestli jste to ještě neudělal. Tam vám to všecko vysypou. Zanedbání povinné lékařské péče. Jak se to mučeně říká. Neboli ožralým operatérovi kdysi se zlatýma ručičkama, který se mu netřásli, ani když operoval nejslavnější politický pupky po celé Evropě, pane. Pamatujete se na 14. únor v 45. roce? Slyšel jsem o tom. Nálet na Prahu. To dopoledne 11 hodin v mým vinohradským baráku zahynula má žena. S oběma dětma. Klukovi bylo 11, holce 18. Takže když chcete vědět, vážený, jak jsem se objevil v Kateřinské hoře, tak vás musím upozornit, že ožralýho chirurga se nikdy nikdo neptá na datum, kdy to vlastně začalo. Prostě chlastá, no. Konec slávy. Vyřízená kapacita, která už ani nemůže operovat slepáka, jak se jí třesou pracky. Tak tady jsem, prosím. A především se s ošetřovatelkou, o který vím, že je potvora, že má milence, s kterým mě stejně jednou zdrhne. A proto mě právě vylezete na nervy s tím svým smyslem pro pořádek, pro disciplínu a pro jakousi světskou spravedlnost. A proto já na vás tak štěkám. Povedená historka, co? Můžete ji klidně dávat k dobru na Cimře, až vás jednou udělají velitelem většího rajonu, než je tahle ta zakopaná díra. Ne, nic nebudu dávat k dobru. Já vám rozumím, doktore. Ale stejně děkuji vám za důvěru. Rádo se stalo. Pojďte. Tudy. Koukněte se, měl jsem pravdu. Sopí krve. No. Musí tady někde být. Kolik bylo toho inzulinu? 1000 ampulí. Jedna velká bedna. Nic tady není! Vidíte, co jsem říkal? Je tady. Pojďte sem. Žije. Pokusím se přivízt ho k vědomí. Podejte mi tu tašku.
auto, které vás osilnilo, jste nepoznal? Ne. Jenom světla vytlačili mě ze silnice. Nebyl to barvíř? Nevím. Ale bedny neukrát. Nepovídej, kdo jiný by mohl mít zájem na takovým pokladu než cukrář. Barvíř to nebyl. Poznal jsem toho člověka. Opravdu? Doktore, prosím vás, pomozte mu. Ať mluví. Já vám to řeknu sám. Protože hyeny ani vyřízený doktor Knapp krejt nebude. A taky vám řeknu, kde celou tu partu najdete. Pojďou! Herko! Na nějakýho stěku! Pojďou! To je nějakýho... Co je, Herko? Kde je Klouda? Jaké Klouda? Já žádnou Kloudu neznám. Říkejte, venku stojí jeho praští vůz. No tak rychle nahoru, nahoru. To je horší, hajde, než poslední najátka. Pane poručíku, já vám říkám, rozumně tam nikdo není. Otevřte. Klíče. Klíče. Nemám. Já nemám klíče. Otevřte. Otevřte, povídám. Jménem zákona oblečte se, půjdete s námi. Proč? Já to nechápu. Brzo pochopíte. Ten inzulín se zabavuje ve prospěch státu. Okamžik, hajde, okamžik. Ještě si budeme povídat o něčem jiným. O čem? Například o tom, že do narafičil tu loupež tak, aby to všechno spadlo na barvíře. A kdo pak mu pomohl ze světa? Co? To všecko voní. To všecko vymyslení. Oni. Hradce ze silnice. Schodil. Klouda! Já jsem jenom... Já ti zavřu tu nestyratou hrešku! Nestáry pánstvo, to si vyřídíte jinde. Tady končíme. Odchod. No, kam pak, pane SNB? K pacientovi. To jste si tam nepřečet, kdy jsou návštěvní hodiny? Výslech. Povolený primátem. No tak. Jeďte. No vylezte. Už je to dobrý. Děkuju. To vám nezapomenu. Už jsem měla strach, že mě ten vrátnej objeví. Kde pak, to je vyloučený. Oblapnout tak důležitýho portýra. To je pro mě potěšení. S vrchní sestrou je to domluvený. Ovšem ví, čeká vás ve svém pokoji. Zavede vás k Jirkovi. Tak. Jo, ale něco za něco, Kamilo. Věříte Jirkovi, že ho za pár dnů navštívím. Chci mu navrhnout, aby jezdil u nás. No, sanitku má stejně roztřískanou na cimpr-campr. Doktora Knappa to přeřaděj. Jste pro? Tak jdem.